Energická hudobná show plná svetiel, kostýmov, hitov a dobrej nálady. To bol piatkový večer v Dome umenia Piešťany. 29. novembra na miestnych doskách vystúpil český herec a muzikant Vojtech Dyk s B-side bandom Jozefa Buchty. Pri príležitosti 18. výročia spolupôsobenia sa hudobníci vydali na historicky prvé slovenské turné. Piešťany boli ich druhou zastávkou. Hudebně se to vlastně nedá moc zařadit, jo, protože my sice hraje, je to swingový orchestr, ale swingu je tam poskrovnou, spíš je to ta taková swingová barva, dejme tomu, protože těch dechů je opravdu hodně, ale jinak hrajeme, u nás se říká od Bacha po Vlacha, to znamená, že takový všeho chutě, no tak a hrajeme i naše písně, tudíž je to i moderní. My jsme začali v Košicích, tam byla atmosféra báječná. Myslím si, že jsme byli my všichni překvapení, jak na nás publikum reagovalo, protože jsme vlastně nevěděli, co nás čeká. Náznaky jazzu se tam objevují, swing rozhodně, ale samozřejmě ne v té ortodoxní poloze. V Košicích hlavně, myslím, a to bylo super. Tam se lidi krásně chytli na naše skvělé písně a tančili, z čehož mám radosť a doteď z toho žijeme. Na javisku nepútal pohľady iba samotný spevák, tri vokalistky a za nimi 20-členný swingový orchester. Koncept netypickej scény muzikant vytvoril sám. Vozí si ju so sebou z Brna. Dosť sme si toho privezli. Je to takový bar. My sme chtěli totiž, aby sme sa cítili na turné, pretože sme daleko od domova, tak aby sme sa i na turné cítili ako doma. Tudíž sme si vyrobili bar, protože v baru se cítíme jako doma a občas se stane, že i v tom baru je nějaký alkohol, který se snažím sečmi síly stačí rozlívat i mezi publikum. Energický zpěvák byl s publikum v kontakte počas celého večera. Už po pár minutách show se mu podarilo roztancovat takmer všetkých 630 lidí v sále. Vypredaný dom umenia muzikanti strhli na svoju vlnu. Návštěvníkom ponúkli tanečné skladby a tiež funky swingové aranžmány svetových hitov. Myslím si, že taký člověk, akým je právě pán Vojtech Dyk, ako je B-side band, ako je pán Buchta, ktorý je vlastne líder celého tohoto hudobného zoskupenia, patria na scénu Domu umenia a patria do dramaturgie 21. Piešťanského randevu, čo je Československý festival. Barový program, ako mu muzikanti s obľubou hovoria, je preverený časom a 100 000 divákov na popredných českých festivaloch. Nepísané pravidlá jazzu spolu úspešne rúcajú už 10 rokov. Je to takový opravdu ambivalentní vztah trošku, ale jak já doufám, že se furt máme rádi, jinak bychom to vlastně asi nedělali, takže se asi máme rádi. Narodeninové koncertné turné po 5 slovenských mestách hudobníci uzavrú vo februári v Bratislave. No přijďte prosím vás i do Bratislavy, budeme se těšit, že tam 2. mám pocit, že tam budeme, až teda po novém roce, že jsme hledali vhodný prostor pro počet návštěvníků a zároveň, aby jsme se tam s touhle celou bandou vešli, ale bude to stát za to.